Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další naše gameplay, tady ano, 14.4 a my jdeme pokračovat v našem questu na to, aby jsme tomuhle týpkovi, tomuhle Al-Zahírovi, dovezli 10 tun datlů a 10 tun mlíka. Ještě potřebuješ k němu to mlíko, dobře, co se ti nelíbí? Ne, to mi ne, mě zajímá, co mě zajímá, to mě zajímá. Tady děláme mléko. Pěstujte mléko, pěstujte ho rychleji. Třeba 10 tun mlíka. O můj bože, ještě tahle ta na mě začne mluvit, to snad není možný. Přímě řečeno, nemám moc rád jako zatím žádný charakter v této hře, takže jo. Ano, máme už dvě lodě, potřebujeme ještě jednu, aby jsme splnili další úkol tohohle arabského týpka. Výborně, jsem rád, že jsi hro ráda, že se mi daří. Ok, evidentně ne. Takže ještě potřebujeme 5 mléka, podle hry ještě 5 tun mléka. Neduším, kdybyste tady vzala tolik tun mlíka, ale nevadí. Ok, mám, že obyvatelé to mlíko docela rychle pijou, musíme být rychlí, ještě nám chybí jedna tuna. Nevím, jak chcete měřit mlíko na tuny, ale já vám v tom hru nebudu bránit. I tenhle ten týpek, jelikož je línej a není schopný si ten ostrov znovu obytnit sám. Ano, tak to musím dělat za něj já. Ježišmarja, papíra, indigo. To myslím, že jsem ještě v životě nedělal. Takže bude sranda. Ano, ty jsi ode mě nakupoval, to je v pořádku. Máme nějak moc questu. Teď bych rád... Zvláštní. Moment, tak vy se můžete upgradeovat. Proč byste nemohli? Vy vyrábíte vůbec nějaké oblečení? Buďte tak laskavé, řekněte mi, že vyrábíte nějaké oblečení. Nula. Přesně nula. Proč? Do prčic. Já jsem si říkal, že jsem musel někdo udělat nějakou chybu. To bych nebyl já, že ano. Tak to je, pokud se půjdu, tak tohle ten marketplace se nestaral o tyhle ty budovy. Teď už myslím, že to bude v pořádku. Tudíž oblečení začneme opět získávat. Jednou. Je to pro jistotu, jim to řeknu, aby to udělali hned. Tak, paráda. Teď teda, máme postaveny už ty váleční lodě. Tady stojí váleční lodě, ještě jedna nám chybí, potřebujeme tu nějaké dřevo. Říkám, mám dovíst ty váleční lodě. Tak, hezky se vy. Běžte projet lodě. Další quest. To se mi dělat nechce, potřebujeme 900... Momentík, ok. Výborně, to jsem potřeba vědět. A mě začal zvonit mobil, krása. Takže, potřebujeme 940 obyvatel určitého typu v našem městě. To jsou tyhle ctí obyvatelé. Jak se s tím kolik máme? Máme jich 773. To měl být takový problém podle mě. Mají nějakou speciální? Nemají speciální. Potřebujete ještě něco nebo jste spokojený? Jo, určitě spokojený nejste, ale na co? Co já s vámi mám tak jako asi dělat? Tady už tam není žádný extra prostor. Okay, chybí nám dřevo. To beru. Beru, že nám chybí dřevo. Takže musíme chvilku vydržet. Než nějaké dřevo získáme. Jsme dostali. Dostali jsme 10 diamantíků, nebo čemu, jak to musíme říkat, ok? Ok. Koukám, že tahle loď tam ještě ani nedojela a on už je spokojený. Já mu tam radši pošlu, aby se ten quest splnil. Ok, radši tam tu loď pošlu. On ty lodě nechce pro sebe? Očividně ne. Teď je potřebujete na ten týpek. Tak my je tam taky pošleme. Ano, tady jsou naše lodě. Máme dokonce nějaký útok tentokrát. Koukáme, to je taky docela nahlas. Myslím, že kompletně bychom to mohli celý trošku snížit. Možná ne muziku. Muzika do toho hraje velmi pěkně. Tak, no, pojďme to moc nemohli. Ta muzika je docela nahlas. Nevadí. Každopádně provedeme to velmi rychle. Výborně. To jsme tomu týpkovi pomohli, tady to, ať je to co je to, vezmeme to, co tu máme.
Velmi zajímavé. Za to máme víc, víc hitpointů. Paráda. To už jsem udělal, Kemo, už jsem tě ochránil. Ne. Ano, žádný žebrák tady nebude. Já tuším, co se stane potom. O můj bože, máte tolik problémů neustále. Ok, ty mě nemáš ráda. Dobře. O můj bože. Tahle to asi schytá. Yep. Chytala to. Ano, buďte rádi, jsme vás ochránili. Jú, dítě, nebo co to je? Je to dítě? Není to dítě, škoda. To už asi bude něco jiného. Okay, ještě furt chceš, abych tě chránil? Ještě furt tě mám chránit. Můžu si ty lodi aspoň opravit někde? Očividně nemůžem. O můj bože, tohle přestává být sranda. Máme jenom dvě lodi na dvě, protože jsem měl svou převahu. No, my jsme prohráli, tentokrát. No, to není dobrý, to není dobrý. Jo, prohráli jsme. Kemo, mě to je líto, že se ti nedaří, ale já s tím asi moc neudělám. Tady mi totiž chybí dřevo. Což je důvod, proč přestaneme dřevo okamžitě prodávat. Ano, žádná prodej dřeva. Nic takového. Tady dál musíme rozšiřovat naše město. Potřebujeme očividně další small market, Bůh ví co. A další marketplace. Chybí nám nástroje, výborně. Možná jsme nepotřebovali tu předchozí budovu. Jak tak na to koukám, potřebujeme si hlavně marketplace. Já bych ti, Kemo, velmi rád pomohl. Možná jsme tu budovu nepotřebovali. Já bych ti velmi rád, no ne velmi rád, musím ti pomoct, protože mi to říká quest, ale nemám, jak bych ti pomohl. Víš, to je problém. Ne, nemluv na mě. Potřebuju, abych mohl postavit tohle, potřebujeme nástroje, které se nám jaksi rozhodly na to kašlou. Dobře. Máme jednu válečnou loď a jednu obyčejnou loď. Jdeme tomu týpkovi opět trošku pomoct. Dobře, jdu ti pomoct. Vydrž! Já vím! Já ti jdu pomoct. Jenom na mě nemluv. No, prosím. On nebyl snad tak těžký. Ano, co je tohleto? Každopádně to bereme. Ať jsme získali, to jsme získali, bereme to. Tohleto asi můžeme odvíct domů, protože proč ne? To se může hodit. Nějaké bonusy na loď, to je dobré. Tak, naše lodě se může klidně opravit. Teď budeme si to tém. Tohleto. Mohlo být zajímavé. To necháme v lodi, asi ne v této lodi. Zpátky. Tak, co děláš ty? Ok, ty asi opravuješ. Co máš ty? Ty máš... víc hitpointů, to se může hodit a víc damage mít nemůžeš už? Nebo tohle týpka tam dát? Nebo tohle? Očividně ne. Úplně venku je desantka, by byla sranda. Ok, takže co uděláme? Tak tady bychom měli mít tohle. Jak to můžu použít? Mám, chci zvýšit moji prestiž. Aha, musím to vozit na lodi. Dobře, kašlu na to. Další quest, který tady máme, je... My jsme tady měli hodně obyvatel. Trošku jsme zvýšili náš počet, ale potřebujeme nějaké nástroje, které, jak koukám, se rozhodli, že na to úplně kašlou. Což možná bude stejný problém, možná bychom se měli dát nějaký marketplace. Už na to potřebujeme nástroje, které, jak koukám, vůbec nemáme. Tady zastavíme produkci tohohle. Co vy na to? Stejné produkci tohle, což žere většinu našeho železa. Jo, to bude taky jeden z těch problémů. Za prvý, dáme marketplace jeden sem. Jen tak, aby se neřeklo.
Nějak to i propojíme. Paráda. To je jedna z věcí, který jsem chtěl... No, nechtěl úplně udělat, ale udělal. Nevadí. Bože, tolik notifikací, nic mě z toho nevadí. Tak, určitě potřebujeme hodně nástrojů, víc než zbraně. Zbraně jsou prostě úplně k ničemu. Jo, a my můžeme vlastně postavit další domy tady. Protože ono, proč vlastně ne? Vůbec nevím, jestli mi tohle to vyjde nebo ne. Jo, jen nakupuj, potřebuji peníze opravdu, opravdu nutně. Okay. Tohle to mi nevyšlo ani trošku. To musíme trošku opravit. Celou tady tuhle tu cestu, kterou jsem tady postavil. Sem dáme dům. No prosím, hned to je vylepšený. Tady můžeme postavit něco. Tak jakože proč ne? Dům. Autosave. Ok, došlo nám dřevo. Musím chvilku počkat, že by mě nějaké další dřevo. Další dům. Výborně, hezky nakupuj. Tak to je správně. Domeček bliká, nemůžeme stavět. Stále bliká. Výborně. Takže dřevo získáme velmi, velmi pomalu. Byste měli mít všechno zajištěné, nepletu se. Tady určitě někde musí být nějaký... Jo, vím kde je to. Takže jsem mám zamečí střih. To, co mě zajímalo předtím, bylo, čeho máme nedostatek. Nedostatek máme... Mám nedostatek všeho. Asi hlavně dřeva. Já možná přestanu všechno prodávat a podíváme se to úplně znova. Prodávat můžeme tohle. Prodávat můžeme uhlí. Prodávat můžeme nic dalšího. To, co bych velmi rád nakupoval, bude dřevo, nástroje. Chybí nám cider. To vyřešíme. To vyřešíme. Tak tohle budeme zatím nakupovat. A teď teda musíme vyřešit problém s tím, že dáme dostatek cideru. Kde se nevím, kde tohoto děláme. Asi tady nahoře. Tady to je docela hodně. Ok, co nám chybí? Chybí nám dřevo. Získejme nějaké dřevo, prosím. Nějaké dřevo, prosím. To není tak těžké získat nějaké dřevo. Výborně, no je to docela těžké. To není úplně dobrý nápad. Můžeme to udělat trošku logičtěji. Ne! Neklikej na to, ne! Ne, uklidni se. Kde jste? Tady to je. Na to jsem chtěl kliknout. Máme tam stejné nárvu všechny, ale aspoň tři. Na špatné místo jsem to dal. Ok, to bude trošku lepší výroba. Co kdybych vzal tohle, tohle a tohle a šel to prodat. To určitě musí být možný prodat, máme málo peněz, musíme to prodat. Pojďme to prodat. Neříkejte mi, že to nemůžu prodat. Jo. Ano, máš to zdarma. Očividně jsem je teda zadarmo. A... Are you interested in precious items from the ano. I have some exceptional goods. Ano, dostal jsem slávu. Moment, zase si můžu koupit za slávu. Je to jsou nějaké speciální itemy. To není asi úplně to, co bych potřeboval. Každopádně jsou tady zajímavé věci, které můžeme to koupit později. Moment, možná by se hodilo něco teď. To není úplně ono. Ne, nepotřebuju datlový semínka, nepotřebuju zvýšenou kapacitu, nepotřebuju... To ne. Nepotřebuju indigo semínka, nepotřebuju toho tíka, kterého jsem teď prodal. To taky nepotřebujeme, nepotřebujeme růže, nepotřebujeme vůbec nic toho, co prodáváš, Kemo. Takže úplně k ničemu, úplně k ničemu. Co jste měli za problém? Jo, vy máte furt nějaký problémy. Okay, možná získáme nějaké dřevo? Okay, očividně ne. Mám ještě furt nějaké problémy? No, problém máme očividně hodně. To nám moc neroste. Co vám chybí? Chybí vám oblečení.
Kde vyrábíme oblečení? No prosím. Oblečení vyrábíme někde tady? Ne. Tady vyrábíme jenom tohle. Tady vyrábíme provazy. Tady nevyrábíme vůbec nic. Tady děláme něco úplně jiného. Cider. A tady děláme oblečení. Oblečení máme málo, protože máme málo budov na výrobu oblečení, očividně. Dobře. To napravíme. Tak, to by mělo být mnohem lepší, výborně, hezky nakupuj, potřebuji peníze opravdu docela nutně. Nástroje nám rostou. Měl bych mu postavit nějaké další budovy. Tak, paráda. Jen hezky roste budovy, jen hezky se zvětšujte, potřebujeme splnit další questy. To je velmi důležité. Tak, potřebujeme víc dřeva, pochopitelně. Abychom mohli postavit nějaké další... Ne, nebudeme stavit stromy. Budeme stavit něco, co bude získávat dřevo. Mnohem lepší, než stavět stromy. Nechápu, jak někdo může chtít stavět stromy. A my asi trošku... Ne, nebudeme stavět stromy. Ne, uklidníme se zase. Tak získávat trošku víc dřeva. Paráda. Myslím, že teď bychom měli dosáhnout určitého počtu. To určitého počtu, nebo taky ještě ne. Ještě něco vám chybí, nemáte úplně všechno, vám chybí něco? Vám chybí zábava. Zábava je z taverny. Tavernu postavíme. Na to potřebujeme, o můj bože, 15 dřeva. To je snad nejdražší budova, kterou jsem kdy v mém životě vůbec viděl. A to jsem těch budov viděl hodně. Ne, to asi ne. OK, a došly nám peníze. Naprosto výborně. To je tak výborný, až to není možný. Ano. Já vím. Potřebuju, aby ode mě začali něco kupovat, a to okamžitě. Moment. Začneme prodávat. Prodávat začneme. Zbraně nepotřebuju, ale vůbec. Vůbec nepotřebuju zbraně. Vůbec tohle nepotřebuju. No, trošku jo. Prodat. Nepotřebuju nakupovat dřevo. Už tak nepotřebuju nakupovat. Prodat. Si toho hodně musíme prodat. Teď nemáme žádný peníze. Proděláváme a jsme docela v pytli. Ano. Nakupuj rychle, prosím. Nakupuj, prosím, rychle. Nakup toho hodně. OK. To nám přivezlo jenom tyhle blbiny. Koukám, že nedostáváme žádné oblečení. Proč nemáme žádné oblečení? To je mně přijde jako docela problém. Proč to nikdo odsaď neodnáší? Ne. Jop. Tady je prostě problém, že nikdo tohleto nechce brát. Zvláštní. Velmi zvláštní. Nevím, co bych tady měl ještě postavit. Třeba tohle bych tady měl někde postavit. Jak bych to tady rád postavil, nemám žádný nástroj, nemám žádný peníze. Takže nemám žádný peníze, docela problém. No, sakra. Chvilku jsem na to měl asi peníze, ale teď už asi jako úplně ne. Jo, nemám ale vůbec žádný peníze. Potřebuju 20 zlata. 20 zlata potřebuji, očividně, prosím, 20 zlata mi někdo dejte. OK, evidentně nezvládám ekonomickou stránku této hry. Tož není dobrý. Výborně, výborně, tak se nakupuje. Tak se nakupuje, Kemo. Tak se nakupuje, dáme trošku pauzu, pojďme se máme za questy. Koukám, že asi nic úplně extra velkého. Dosáhli už jsme to určitého počtu obyvatel. Dosáhli, výborně. A já vím, co udělám. Tak se mi to líbí. Musíme získávat trošku víc daní. Vím, jak se používají tyhle ty slidery, teď už. Ne, nikam neodcházejte, jen prostě budete platit daně. No prosím, jak to najednou vypadá mnohem lépe.
Ovšem každopádně tohle bude konec dnešního dílu. Já vám děkuji, že jsem ti budu sám video líbil, dejte určitě like, potěšit se a těším se příště, takže zatím.